Tak já vás vítám zpátky u druhého partu Let's Play Minecraft. Vidíte, že se mi trošku zlepšily už ty snímky, už je to lepší, už neprší. A tak začali bychom už stavět barák. Tady je naše skrýš, kam to je nějaký sklep. To taky na horší časy. Ve které jsme hledali uhlí, ale moc nám to nepovedlo. Asi tak, tady se nepovedlo nic najít, tak to budeme mít jako sklep. Ale důležitější, co bude nahoře, a nahoře budeme mít baráček. A měli bychom se do něj už pustit, pač na to máme jenom 8 minut. Aby jsme to stihli všechno do jednoho partu, nechtěl bych to dělat do víc partů. Takže Stropajs tady už dělá základy. Budeme koukat, jak přežijeme první noc. Dáme si sem toto. Hej, rozsekej mi plíš ten stromeček tady. Nemám. No, sekiru. Podívejte, je to docela zatím hezký. To bude zatím určitě stačit na tu první noc, aby jsme přežili. Teď se to tečko. Bude nám to muset stačit, potom se to nějak vytuní, až se budete víc koukat a bude to lepší, no. Já se omlouvám, že to ještě nemám připravený, ale nebo nějak na to čas. Ale hned... Hned tu chybičku odstraníme a budeme stavět jako diví, jako... Čas sice tíká rychle, ale si budeme snažit. A já si zatím půjdu tady vykopat, myslím, něco kamenného. Tak máš v Česce to jsou... Určitě bychom vás měli naučit, jak se co dělá, to asi chápu. Ale tak asi... Budete vědět, jak se dělá. Určitě víte, jak se dělá ten crafting cable, pak jak se dělá pec a... Pojď jim ukázat, jak vypadá železo. A kdyby ne, tak si najděte Minecraft Wiki, tam to máte všechno nakreslený. Minecraft Wiki, to je jasný, tam si podívejte, to jsou ty základní věci, to byste měli vědět. Znát. Siri. Když tak vás naučíme privátky, resky... Tady. Čekej. Zádu. Jsme si udělali krumpáč. A uděláme si i lopatičku. Kamenný to stačí. No, co jsi chtěl? Pojď jim ukázat, jak vypadá dia, železo. To tady je tady v Česce. Tady... Jsem, ale jak to vypadá železo. Iron ore, tady vidíte. Takže... Já si udělám tady ještě sekirku. Tady už se nám... Když tak udělal chod do dolů. Nahoře už se nám rýsuje trošku baráček, slyším od kolegů. Já už mám vchod do dolů. A vypadá to pěkně, svítí nám sluníčko. A... Tak ho zruším lepší. A snímky jsou lepší teda. Musím říct, že... Na to, že chcelo a... Tak ještě to není 100%, chápu, ale ono se to zlepší. Slibuju. Protože ono to má taky menší výpadky, tak si tady poskáme ten strom, my jsme tam měli hezčí. Stropajs. Opravdu doporučuji nehrát první dny sám, protože než si udělat ten barák samotnému, víte, jsme na to 3 a opravdu trvá nám to docela dlouho. Stropajs, kde máš ten důl? Tady, vedle to crafting table. Dělal já, ale... No to je jedno, to jsem ho našel. Jelikož... Dole ve sklepě je lepší už. Určitě můžete dolů psát nějaký nápady a takový libůstky, co by se nám mohly hodit, aby se zpestřil náš server. Nebo s čím byste potřebovali pomoct ještě, co nechápete, nebo... Určitě můžete napsat, my se o to nějak postaráme, jestli s tím pohrajeme.
času dost. Když nebudou ty prázdniny, tak to bude trošku horší, no, ale tak budeme se snažit dělat prostě video denně. 8minutový, to by se dalo stihnout a... Jo. Prostě, a kdyby jsme tady nebyli, tak třeba uděláme pak 2 v jednom dni, aby jsme vám to vynahradili. Takže určitě o nic nepřijdete a... budete se mít furt na co těšit a doufám, že nás budete podporovat a nějaký fanpage pro nás. Potřebuji pomoc. Přesně, my se přiučíme, tak nám tam napište něco. Nás to bolet nebude. Tam si pořád někdo kecá, aby člověk dřel. Pojď nám pomoct. Pojď mi pomoct dole do sklepě. Čekej, já mám takový lágy menší, musí se to rozpojovat ten komp a... Ne, si jdi na stůj. No, Nacházet, já to nebudu. budeme kutat dřevo, oni si tam na tím něco postaví. Já nemám dřevo, takže nic tady nebude. Já nemám dřevo taky. Mám uhlí, hlínu. Počkej, já mám dřevo ještě u sebe. Pojď sem. Pojď ty nahoru. Pojď sem. Teď si dáme věci. Počkej. Tady máš. To by ti mohlo stačit. Tady ten baráček jako nebude vypadat takhle jako kostka, jo, budou tam určitě okna, takže půjdu na písek. A jak tak koukám, tak to asi nestihneme v jednom partu. Tak si s tím pohrajeme do 2 partů, ale se s tím vymazlíme trošku, ne? To už uděláme Ale když dohromady. tak se nedívte, že je takový hnusný nějaký barák umě postavit. Potom v dalších partech budou určitě lepší baráky, budeme vás učit a třeba tohle je pro ty amatéry, kteří si s tím nechtějí tolik hrát a pro ty takový ty, co hodně rádi kupí, tak to bude v dalších partech určitě. V pozdější době, až to budete mít víc, až budete bohatší, budete mít větší rozmach v surovinách, tak můžete používat i... Jako vždycky teplý ke svýmu kámoše a... Tak tohle bude poslední část partů, takže za chvíli ukončíme druhý part a začneme třetí part. No, prostě, že pokračujeme na stavě baráků. Se to nestihne. Ale prostě budeme se snažit co nejrychleji to pro vás udělat, aby jste viděli a byli jste in. Takže dneska uděláme co nejvíc videí. A já se s váma loučím v tomto partu a uvidíme se v partu 3, no, pokračování. Čus.